Předám tady práci. Předám slovo. Takže dobrý den, já bych vám chtěl představit moji maturitní práci na téma gastronomie. Rozhodl jsem se vytvořit tady ty tři ploché skla z motivy fast foodu, nebo kdo chce, tak rychle občerstvení. A rozhodl jsem se tak proto, že tyto obchody jsou čím dál víc po světě rozšířené a navštěvuje je milion lidí, jako milion lidí prostě. A vlastně ty lidi se tam chodí se stravovat, tak ani neví, co pořádně jí, neznají kvůli těch potravin, tak jsem chtěl ukázat, z čeho to tak vznikne, ten hamburger a takové ty věci. A poukázat na to, že zvířata, které se zabíjejí kvůli těmhle gigantům, si prochází velkým terorem na velkochovných farmách a různých velkochovech. Jak jsi postupoval? Technika byla, nejdřív jsem nařezal skla na rozměry 28,5×56 cm. Potom byl základní nástřik bílou barvou zezadu. Osalmování hran, aby to neřezalo. A pak jsem přišel k jednotlivým šablonám, když jsem vlastně musel třeba tady tuhle šablonu jsem dělal ze tří kusů. Začal jsem od té nejspodnější, od té bílé. A pak jsem musel vyřezávat jednotlivé vrstvy, aby to dalo takhle barevnou pěkně. A ty návrhy, co jsem použil, to jsem čerpal většinou z internetu, z obrázků a předělával jsem to v programu Photoshop na ty šablonky. Já jsem se chtěla zeptat, ty se rád zdravuješ, či jsme to mám? Ne, opravdu, že ne? Určitě si nikdy se nestravoval, ani v jednom. A jak jsem si hledal právě ty informace na internetu a tak, tak jsem viděl ty extra, co tam dělají. Já se asi měl tam mimo výtvarné, jak to máte s autorskými právy. Mě by se na tom ještě líbil teda další for, jako když jsi odpůjce nebo těch fast foodů, tak proč ty tři skla jsou optimistické, nebo já vím, že na těch reklamách, nebo ten vizuální styl veškerých těch fast foodů je takový, prostě navákat jako tím úsměvem a tím štěstím, které získáš, když si koupíš ten hamburger. Ale nerozumím přesně tomu, když jsi ten odpůjce, tak proč vznikla vlastně ta se vždycky optimistická záležitost, protože tam třeba je růžová, žlutá, že teď se tam vznáší s okřídlenými. No, to má jako symbolizovat prasátka. Mrtvé prasátka. Jo, se vstávají do nebe. Tak ten první je pesimistický, tam ta postava toho, to je prostě, aby, teda, no to je znatelně pesimistické, ty další dva, jo. Možná kdyby byla ta postava na tom tady přijde v holoubách, tak by to ještě bylo lepší. Mně se teda líbí víc ty šablony, než ta finální verze. Vím, že to získává určitý jako dojem nějaké jako spálené prostě hmoty. Je na tom razantní vidět prostě ten tvůj přístup k tomu, než taková ta líbivá. Já zase to nechtěl dělat moc drastické, a to klidně, to klidně můžeš, to jestli si odpůjce, protože pokud to získáš, pokud to opravdu uděláš jako hezky,
tak co tím dosíš? Akorát budeš prostě potlačovat to, že jsi to nechtěl tak udělat a nikdo se to nedozví. Nikdo se nedozví, že máš rád, že nemáš rád McDonaldy. Kdybych tebe neznal, kdybych neznal tady tu obhajobu, tak kolem toho projdu a řeknu si, jo, ten tam sedí, prostě i mrvé. Víš? Děkuju Tomovi a myslím, že si můžeme přesunout na další obhajobu.